Dalším vedlejším úkolem ve Far Cry Primal je dobývání stanovišť. Takže, aby mi Media neprozradil, tak ho pošlu někam pryč. Třeba tam mi běž počkat. Vždycky doporučuji, než se vydáte na to stanoviště, tak se prozkoumat pomocí Sovy. To vám většinou zobrazí skoro všechny ty nepřátelé. Případně pomocí ní můžete na ty nepřátelé útočit. Nebo shazovat různé bomby. Jsou tam plynové, ohnivé a bomby... Prostě jakože zuřivosti, že když to hodíte na protivníka, tak on začne zabíjet všechny kolem sebe. Nic, to vypadá docela v klidu, že jich tu moc není, těch nepřátel. Tak jo, jdu na to. Doporučuji mezi prvníma zničit ty rohy. Po případě ty lidi, ty nepřátelé, co mají ikonku rohu nad sebou. Aktuálně tady žádného takového nevidím. Tak jeden roh je dole. Jako svobodní vězně, ten se pak následně přidá do vesnice. Tam je další roh. Shit, jako... Takže jako zase mi ten vesničan to zradil. Kurre. Na místě jsem to tiše, ale prostě nelze to. Vždycky se najde nějaká tupá inteligence uměla, která pak to zradí. Tak, čas na medvěda. Kde je Media? Tak. Stanoviště dobytu.